Dneska se podíváme na benzínovou pilu od Stihlu MS-182. Tuhle pilu jsem si pořídil na vyřezávání ze dřeva, ale je ideální na menší stromy a spoustu prací kolem domu. Motor 2MX je silný a přitom šetří palivo. Taky má antivibrační systém, takže se s ní pracuje pohodlně. Šetří svaly a klouby. Další výhodou je robustný drápový doraz. Další věc, kterou oceníte, je kombinovaná páka s funkcí stop. Když přerušíte práci, tak motor je hned připraven k opětovnému použití. Navíc rychlo upínání řetězů šetří čas, protože napnutí řetězu je snadné. Při výměně carvingové lišty je nutné vyměnit také řetězku, protože má jiné rozměry. Navíc carvingová lišta nemá na konci kolečko, což umožňuje přesněji kontrolovat dřezy pily. Zablený konec snižuje tření a riziko zpětného rázu, což je důležité při vyřezávání jemných detailů. Kromě speciálních lišt jsou i speciální pily na vyřezávání, jako je pila od Stihlu MS-151 CE Carving. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když dáte like nebo zanecháte komentář. A nezapomeňte se přihlásit k odběru, abyste nezmeškali další video o vyřezávání. Podívejte se také na moje další videa, kde se dozvíte víc o technikách a nástrojích pro vyřezávání. Díky za podporu.